Můžeš to nějak specifikovat? No, Kuba mi vyloženě řekl, jako, že jsem svině. Minule si chtěl zajistit, že bude péct, ale že jsem mu to vlastně jako způsobila já, že kdyby náhodou šel do černý nebo vypadl, tak za to vlastně nemůže on, ale můžu za to já, že jsem svině a že jsem mu to takhle vybrala. Jednou za tuhle soutěž podařilo. Gratulujeme, Terko. Uděkejte na balkon. Mně se prostě podařilo jít první na balkon. Teresko. Ahoj. Předně gratuluji k top 5. Děkuji. Radost? Strašná, největší. Jak jsi vlastně cítila v tom, když se dozvěděla, že musíš ostatním vybrat, s čím budou vařit vlastně v té výzvě o vyřazení? Je to těžký. Protože rozhoduješ vlastně o osudu druhého člověka. A já to tady v té soutěži strašně nemám ráda, protože když byly třeba týmové výzvy nebo výzvy ve dvojicích, tak vždycky musíš jako počítat s tím, že i ten druhý člověk může rozhodnout o tvém osudu nezávisle prostě na tobě. A je to strašně nevyzpytatelné, takže to nemám ráda. Trošku si myslím, jestli Terka nezačne taktizovat a jestli nedá třeba Kubovi něco jako... Já jsem si nechávala vlastně Kubu a Honzu jako poslední na výběr, protože vím, že oba dva kluci mají zkušenosti neskutečný s masem a nejsem si jistá, Kuba 100% vím, že s vnitřnostem a Honzík nevím, ale já jsem věděla, že pro Kubu v té Spižírně není absolutně žádná z těch věcí těžká. No a zbyl Kuba? Tak Kuba víme, že zvládne všechno, že jo? A současně je to i velký konkurent. No právě. Tady ten člověk hrál na velkýho kamaráda. Na velkýho kamaráda a najednou začal hodně taktizovat. Ale už jsme tady od Kuby pár nepěkných slov vůči mě v minulých výzvě, kdy jsme si měli vybírat naproti sobě, slyšeli a myslím si, že je uslyšíme i nadále. Můžeš to nějak specifikovat? No, Kuba mi vyloženě řekl, jako, že jsem svině. Čeká vás vyřazovací výzva. Může to odejít. Děkuju. Jednou to přijít muselo, no. Určitě jsem nebyl nikdy takhle blízko vyřazení a ani takhle vystřelený rovnou z kuchyně. A v této fázi to určitě není nic příjemného. A víme moc dobře, že Kuba se prostě bál černý zástěry, ještě v ní nebyl a... Myslím si, že asi je rád, když může na někoho jako něco shodit, že to víceméně není třeba jako jeho vina, že se ty černý zástěry dostal, a že spíš to rád jako takhle pošle na někoho, takže minule si chtěl zajistit, že bude péct, ale že jsem mu to vlastně jako způsobila já, že kdyby náhodou šel do černý nebo vypadl, tak za to vlastně nemůže on, ale můžu za to já, že jsem svině a že jsem mu to takhle vybrala. Poprvé v Česku. Hvězdný šéfkuchař Radek Kašpárek přichází se světově proslulou kulinářskou reality show. Jsi kuchař, foodbloger, foodtracker, nebo zkrátka víš, že bys v profesionální kuchyni válel? Nebojíš se ukázat svou osobnost? Chceš vyhrát 2,5 milionu ke splnění svého snu? Tvoje životní šance je tady. Přihlas se na nova.cz/casting.